Taky do 49. týdne v roce pro vás štáby Jindřichohradecké televize nachystaly aktuality, zajímavosti i tipy z města na 15. poledníku. Zpravodajský magazín zrovna začíná a já vám přeji dobrý den. V pátek 25. listopadu se v sále Kulturního domu Střelnice konalo slavnostní předání cen starosty Jindřichova Hradce. Křišťálové růže se letos udělovaly už po páté. Starosta Michal Kozár ocenil za celoživotní práci a zásluhy o rozvoj města 5 osobností, které nominovali sami občané. Slavnostní večer doplnil koncert Melody Makers. Křišťálová růže už pátým rokem symbol poděkování města osobnostem, které pro Jindřichův Hradec mnohé udělali, a to napříč všemi obory. Cenu předává každoročně starosta v 5 kategoriích. Nominace posílají sami občané a nápady tak pochází přímo od nich. Jak jsme měli možnost slyšet, každý z nich ještě stále nějakým způsobem aktivně se zapojuje do ty činnosti, do toho veřejného dění. A ať už to máme sport, kulturu, podnikání, vzdělávání, věda a výzkum. A ačkoliv ne všichni se mohli osobně dostavit, tak je to vlastně ukázka toho, že i malé město může mít významné osobnosti. Je to inspirace pro každého z nás, abychom se snažili v tom, co děláme, byli dobrý a možná, pokud to okolnosti dovolí, i nejlepší. V kategorii věda a vzdělávání cenu obdržel biolog, filozof a spisovatel Stanislav Komárek. Ten se kvůli pracovním povinnostem nemohl večera zúčastnit, a tak za něj cenu převzal jeho kolega biolog a také bratranec Tomáš Englický. Stanislav Komárek se narodil v Jindřichově Hradci a je významným profesorem filozofie a dějin přírodních věd. Stanislav Komárek začínal svou práci studia jako biolog, potom ze zájmu k tomu připojil filozofii a dnes ve zralém věku vlastně propojil obě ta témata a už není tím typickým biologem, co je v terénu a chytá v jeho případě můry, protože vystudováním je to entomolog, ale spojuje ten svět přírody a svět člověka, což je vlastně zajímavé a ty jeho myšlenky jsou právě v tom spojení možná nejcennější. V kategorii kultura a zájmová činnost převzala křišťálovou růži z rukou starosty bývalá ředitelka základní umělecké školy v Jindřichově Hradci Jarmila Kulhavá. Školu vedla 20 let, podařilo se jí prosadit rekonstrukci původního objektu školy a za jejího působení se škola stala takzvaně plně oborovou základní uměleckou školou. Po revoluci byla také iniciátorkou vzniku slavností Adama Michny z Otradovic. Já si hodně vážím toho, že jsme tam měli dobré klima, že se stýkám do dneška s kolegama, že jim fandím, že to s nima prožívám i teď, když už vlastně jsem v penzi, takže to si myslím, že se ne každý podaří, aby se měli všichni na pracovišti tak rádi, jako jsme měli my a máme, myslím, že by mi to i ostatní stvrdili. V oblasti sportu byla oceněna trenérka gymnastiky Miroslava Belšánová. Během své dlouhé a úspěšné trenérské práce vychovala stovky mladých sportovců. 12 let byla předsedkyní krajské komise rozhodčích Jihočeského kraje a kraje Vysočina. Její svěřenkyně nazbírali postupně několik titulů na celorepublikových soutěžích. Chtěla bych poděkovat samozřejmě svým kolegyním a zapomněla jsem i vzpomenout moje bývalý kolegy, což je paní Zdena Musilová a pan Karel Parma, který přede mnou dlouho vedli ten oddíl. A teď tam máme bezvadnou partu, vracejí se nám tam gymnastky už odrostlí zase se svýma dětičkama a chci jim poděkovat, že tam tak skvěle úplně bez na jakýkoliv odměny, že tam pracují a že vedou ten oddíl dál. Mám radost, že vlastně v tom dětství, co dcery chodili, takže vlastně se jim to líbí, že tak zase vedou svoje dcery a moje vnučky, když vidím, jak jsou šikovný, tak je to takový pokračování a myslím si, že to má smysl. Křišťálovou růži v kategorii podnikání získal Milan Kasper, majitel železářského velkoobchodu a provozovatel dvou penzionů a kavárny. Postupně v historickém jádru Jindřichova Hradce citlivě opravil 5 zchátralých památkově chráněných budov a navázal na rodinnou hoteliérskou tradici. Když vyrůstáte mezi strýčkama a dědečkama, který pracovali od rána do večera na hotelu, já mám ještě druhou větev, tam máme 150 let, to byli sami sedláci, jo, a to jsou pracovití lidi a když to vidíte, tak pracujete od malička nějakých 8 hodin, sobota, neděle, jo, a to nějak ty kořínky to zapustilo v tomhle. No.
A poslední, pátou oceněnou v kategorii sociální služby se stala Danuše Kubáková. Paní Kubáková celý život učila, ale také se věnovala a dosud věnuje práci se seniory. V roce 1993 se stala členkou Jindřichohradeckého sdružení sociálních aktivit. Jehož primárním zaměřením je oblast seniorů, smysluplné využití jejich volného času, jejich ochrana před osamocením a v současné době je místopředsedkyní spolku. Pro mě je to skutečně velká čest. Vůbec jsem s tím nepočítala, ale já myslím, že to ocenění není jenom pro mě, ale že je vlastně pro všechny moje spolupracovnice. Už jsem zase přemýšlela o dalších nápadech, co by se dalo dělat. No, myslím si, že to bylo krásný a jsem dojatá. Slavnostní večer potrhl koncert Melody Makers, kteří do Jindřichova Hradce dorazili s Rozálí a Vojtěchem Havelkovými, tedy dcerou a synem zakladatele orchestru Ondřeje Havelky. Letos se jednalo už o pátý ročník předávání cen starosty města Křišťálová růže. Ke 20 laureátům ceny tak přibylo dalších 5 významných jmen. Z Jindřichova Hradce Eliška Čermáková. Jindřichův Hradec vstoupil do adventního času už den před železnou nedělí. To se totiž na náměstí Míru poprvé rozzářil vánoční strom. Sváteční okamžik si nenechal ujít slušný počet lidí, kteří městské centrum zaplnili do posledního místa. Slavnostnímu rozsvícení předcházelo požehnání stromu od jindřichohradeckého probošta Ivo Prokopa a pozdrav od starosty města Michala Kozára. Po omezeních z předchozích dvou let si tentokrát Jindřichův Hradec do sita vynahradil setkání při slavnostním rozsvícení vánočního stromu. Náměstí Míru bylo zaplněné do posledního místa lidmi, pomalu tak, že by se sem skoro už nevešel nikdo další. Slavnostní zahájení adventu tentokrát ve městě nad Vajgarem připadlo na sobotu 26. listopadu. Se všemi se tady přivítal starosta Jindřichova Hradce Michal Kozár. Já jsem moc rád, že dorazilo tolik lidí je znát, že prostě to covidový období nám to přerušilo a věřím, že to bude hezký a všichni si to moc příjemně užijeme. Starosta se nijak nezdržoval dlouhým proslovem a přes mikrofon vyzval hlavně děti, aby společně Vánoce do Jindřichohradeckého centra přivolali. Právě za jásotu těch nejmenších se potom vánoční strom poprvé rozsvítil. Ve svých slovech Michal Kozár poděkoval i manželům moudrým, kteří letošní vánoční strom městu věnovali. Máme krásnou jedli, vysokou asi 13 metrů. Přivezli jsme ji vlastně v úterý, kdy jsme ji usadili tady na náměstí a začali jsme se zdobením, kdy jsme skončili někdy v půlce čtvrtka. Nandali jsme tam klasicky těch 200 kulatých ozdob, 2 kilometry řetězů plus nějaké ty padající rampouchy a myslím si, že budou všichni spokojeni, nebo doufám, že budou všichni spokojeni. Vánoční atmosféru v centru dotváří i dřevěný betlém, letos nově obohacený o sochu anděla od místního řezbáře Romana Galka. Křesťanské kořeny vánočních svátků tu kromě vyřezaných soch při slavnostním rozsvěcení stromu připomenul i jindřichohradecký probošt Ivo Prokop. Ten vánočnímu stromu požehnal. Navazujeme na tradici, která má především člověku připomenout, že do světa, ve kterém je tolik temnoty, přichází světlo. Rozsvítíme strom, on nám zazáří a on nám říká, že světlo je silnější než všechny tmy, i ty tmy, které jsou v našem nitru. Tak já bych chtěl popřát všem, kdo půjdou kolem toho stromu, aby v nich také bylo trochu víc světla, aby dokázali, když uvidí ten strom, trošku zvolnit v tom našem chvatu a poklusu životem a aby poděkovali třeba lidem, které mají rádi, aby si vzpomněli, že se blíží Vánoce a že to nejcennější, co je právě společenství s lidmi, které máme rádi. Se slavnostním rozsvícením stromu byl i tentokrát spojený hudební zážitek. O tom, že vánoční a adventní písně nemusí být nutně jenom koledy, přesvědčil každého se svými spirituály antikvartet Dušana Vančury. V této sestavě existujeme asi 2 roky zhruba, kdy vlastně po odchodu zakladatele Dušana Vančury, po odchodu teda bohužel ve fatálním slova smyslu, jsme zůstali vlastně trošku opuštěný a rozhodli jsme se nést ten jeho odkaz dál a neskončit s tou kapelou a vlastně paní Zuzana si dala dohromady novou sestavu a snažíme se dál prostě ty písničky hrát.
ten původ nebo ta lokace je taková, že jsme vlastně tady z jižních Čech všichni nějakým způsobem. A možná, že Zuzana k tomu řekne víc. Řeknete nám k tomu víc? Řeknu vám k tomu víc. My jsme tady s manželem našli před 22 lety chalupu, takže tady já už tady bydlím, my jsme tady s manželem oba bydleli. Madlenka Jungwirtová, naše zpěvačka, je rodačka přímo odsaď, takže jsme tady už samozřejmě jeden koncert měli před lety, ještě s mým mužem, a to byl letní koncert na náměstí, takže jsme rádi, že se teďka můžeme představit taky s vánočním repertoárem. Pro všechny děti zařídilo město při předadventním setkání zdarma horký čaj. Něco na zahřátí je pak od železné neděle k dostání i v tradičních dřevěných chaloupkách kolem stromu. Společně s Jindřichohradeckou jedlí se při poslední listopadové sobotě poprvé rozsvítila i vánoční výzdoba v městských ulicích. Ta září tradičně až do Tří králů. Z Jindřichova Hradce Ondřej Alexandr, Kronika. Od 15. do 18. prosince bude Jindřichohradecká sportovní hala hostit mezinárodní basketbalový turnaj mládeže. Zúčastní se ho kluby, které mají celosvětové renomé. To by mělo být zárukou kvalitních sportovních výkonů a atraktivní divácké podívané. O finanční podpoře turnaje rozhodovali zastupitelé Jindřichova Hradce na svém posledním jednání. Jindřichohradečtí zastupitelé dostali na stůl žádost od společnosti GBA Europe o poskytnutí individuální dotace ve výši 250 tisíc korun, a to na uspořádání 6. ročníku mezinárodního basketbalového turnaje mládeže. Ten budou letos hostit dvě města, kromě Jindřichova Hradce ještě i Pelhřimov. Osobně si myslím, že to povědomí města se o městě se zvýší, protože přece jenom přijedou týmy, které jsou přeshraniční. Oni určitě s sebou přijedou, když to vemu, že jsou to mladí hráči, je dost možné, že s nima přijedou rodiče, případně jiný kluboví, jak bych řekl, fanoušci. Takže je možno, že to město bude se moc odprezentovat. Kromě místních basketbalistů se turnaje zúčastní mimo jiné i kluby ze Slovenska, Španělska nebo Itálie. Je to mezinárodní turnaj juniorů na úrovni Evropy, takže to přesahuje rámec okresu, rámec města, rámec kraje, rámec České republiky, protože sem přijedou špičkový týmy z celé Evropy, hráli tady Barcelona, Řím, Istanbul, a je to obrovská propagace Jindřichova Hradce, protože většina těchto týmů vůbec neví, že Jindřichův Hradec nějaký existuje a že vlastně Česká republika dokáže uspořádat takovýhle turnaj na evropské úrovni, takže i hradečáci, i lidi, kteří se sem sjedou, agenti z celé Evropy, tak uvidějí vlastně nejlepší basket juniorský, který se tady v Evropě dá hrát, takže pro město zelená a já to budu podporovat. Zúčastnil jsem se všech ročníků, který tady byli, lidi uvidějí skutečně světový basketbal. Čtvrtmilionovou dotaci zastupitelé nakonec schválili 23 hlasy. Dva se hlasování zdrželi. Za sebe řeknu, že když by se to pořádalo příští rok, asi budeme se domlouvat na aktivnějším marketingu a propagaci, aby to město se mohlo víc na tom prezentovat. Samozřejmě tady to bude rovněž pod záštitou, budeme na veškerých jejich propagačních materiálech, ale ten potenciál toho, co bychom ještě z toho mohli získat, vidím, že tam ještě je. Šestý ročník mezinárodního basketbalového turnaje mládeže se bude ve sportovní hale v Jindřichově Hradci konat od čtvrtka 15. do neděle 18. prosince. Z Jindřichova Hradce Lucie Váchová. Festival Betlému muzea Jindřichohradecka odstartoval ve městě nad Vajgerem vánoční čas. Na železnou neděli byl vstup zadarmo do kostela svatého Jana Křtitele, kam se zájemci mohli podívat i při speciální noční komentované prohlídce. Ta byla pro změnu v pátek. Hlavní festivalový den pak připadnou na sobotu. To se v klášteře minoritu setkali lidoví tvůrci. Hned dva betlémáři tu zahájili výstavu svých prací. Děti mohly tvořit, pobavit se při divadle a nechyběly ani koncerty nebo benefiční jarmark. Předvánoční festival Betlému se v muzeu Jindřichohradecka konal při prvoadventním víkendu tentokrát už po sedmé. A duch Vánoc tu nebyl jenom o kulturních zážitcích a zábavě pro děti. Hosté Jinohrátek mohli udělat i dobrý skutek zakoupením vánočních dekorací anebo dárků schráněných dílen a dalších organizací. Své výrobky zde prodávají klienti Okénka z domova Nazaret, z Černovic,
Výchovného ústavu Jindřichohradeckého. Jinohrádky nenabízely jenom prodej na benefičním jarmarku, ale taky přímo ukázku lidské zručnosti. Minorický klášter i letos zaplnili pozvaní lidoví tvůrci. Nechyběla ukázka pletení z proutí anebo vánočního zdobení vajíček. Protože jde o festival betlémů, Jinohrádky předvedly i řadu betlémářských technik. Svoji práci u kolovratu ukázala paní Vařilová a dorazil i místní řezbář Jan Jirka. Tady je taková tematika teďka ta vánoční, tak jsem vzal betlémy, který mám, a nezapomněl jsem na podzim, protože podzim nám podle mě ještě neskončil, ale on skončil, ale tak jsem tady přivez tadyhle výstavku ještě podzimních věcí a myslím si, že tohleto dění, co se tady v muzeu dělá, je velice dobrý, hlavně pro lidi v dnešní době mizernej, a je třeba tohleto podporovat, tyhle ty akce. Jsem kousíček od Českých Budějovic, na Jinohrádkách už jsem po několikátý a je to hrozně příjemná akce, líbí se mi, jak je to tu připravené všechno hezky pro děti, jak si tady děti můžou tvořit, jako je to velice zajímavý. A co konkrétně vy jste sebou přivezla, jakým řemeslem obohacujete dnešní program? Já jsem sebou tradičně přivezla kolovrát, takže teď tady přijedu vlna kolovrátku, za chvilku mi vlna dojde, tak se přesunu tamhle k herduli a pustím se do paličkování. Do tvoření se mohli zapojit přímo i malí návštěvníci. Pro děti jsou připravené vánoční dílničky, děti si mohou zdobit vrkoče, klasické tradiční české vánoční ozdoby, z kynutého těsta, z křížal a ze sladkostí. Mohou si zde namalovat vánoční figurky do betlémů, mohou si vyzdobit oplatky a nebo vyrobit různé jiné vánoční dekorace a ozdoby. Festivalová sobota byla v muzeu spojena i s vernisáží vánoční výstavy prací hned dvou betlémářů. Celou řadu svatých rodin vyvedených z Moduritu přivezla do Jindřichova Hradce výtvarnice Ilona Klaviter a spolu s ní přijel i Jan Bondra. Ten pro změnu tvoří betlémy z vosku. Já jsem přivezla nejméně 30 exponátů, menších i větších. Tady vidíte, v téhle místnosti jsou všechno moje betlémy. Během několika let vznikly tady a hlavně už s vědomím, že budu vystavovat tady. Já jsem žila v Německu a tam jsem měla už jako hodně propojení a známých, ale v Čechách jsem byla ještě docela jako nováček, takže tohle je moje první velká, krásná výstava a moc si toho vážím, že můžu v tomhle nádherném prostředí vystavovat. Vosk je hrozně zajímavý materiál, má třeba i jako tělovou barvu a je takový příjemný, je to něco jiného než třeba sklo nebo porcelán. A říkal jsem si, že když před třeba 150 lety byl ten největší rozkvět toho voskařství, třeba dělali se většinou věci s církevními náměty pod těmi skleněnými poklopy šturci, tak jsem si říkal, když to dokázali oni tenkrát udělat, že bych to měl zkusit, jestli to dokážu dneska. Byla to prostě výzva, tak. Kromě vystavených betlémů v nové expozici hostil kostel svatého Jana Křtitele taky betlémové představení. Jak jinak než s vánoční tematikou, tu svoji inscenaci předvedlo divadlo Víti Marčíka. Máme dneska premiéru letošního roku, jinak tohle představení hrajeme už spoustu let, ale letos vlastně vyjíždíme, takže přijeli jsme setkání před betlémem, se jmenuje to představení, a kolikrát jsem tu hrál, to si vůbec nepamatuju, tady v tomhle kostele poprvní, ale jinak Jindřichův Hradec mám rád a hrál jsem tu už moc krát. Představení doplnila ještě muzika. O tu se postarali hned dva jindřichohradecké sbory. Dětský pěvecký sbor Smetana měl vánoční pásmo dopoledne. Odpoledne z kůru kostela zpívali členové sboru Smetana. Z Jindřichova Hradce Ondřej Alexandr, Kronika. Poslechnout si talentované muzikanty a k tomu navíc udělat dobrou věc budou moci všichni, kteří zavítají do Kulturního domu Střelnice. Při první středě v měsíci proběhne právě tady benefiční koncert ve prospěch otevřených oken.
Dovolte mi, abych vás dnes pozvala na krásnou adventní akci, která se uskuteční 7. prosince od 17 hodin v divadelním sále Střelnice. Zdejší Jindřichohradecký Rotary klub se základní uměleckou školou již tradičně pořádají benefiční adventní koncert pro otevřená okna. Výtěžek z tohoto koncertu ze vstupného dobrovolného půjde na podporu činnosti naší organizace. Myslím, že všichni se můžeme těšit na skvělé výkony našich studentů základní umělecké školy a doufám, že vám tato akce přinese kousek adventní radosti. Talentovaní hudebníci při místní základní umělecké škole zamíří do kostela svatého Jana Křtitele. Zrovna tady nabídnou vánoční koncert pro veřejnost den před stříbrnou adventní nedělí. Rád bych pozval všechny posluchače a přátelé základní umělecké školy do kostela svatého Jana Křtitele v sobotu 10.12. od 16 hodin, kde proběhne koncert akordeonů a bude to samozřejmě s vánoční tematikou a budou hrát naši současní i minulí žáci akordeonové třídy paní učitelky Fajkusové. Je to tradiční akce, kterou pořádáme pokud možno každý rok, takže po nějaké odmlce si opět můžeme akordeony ve svatém Křtitelovi užít. Další hudební zážitek pohostí kaple svaté Maří Magdalény. V sobotu před třetím adventem sem zajedou vystoupit třeboňští Pišťci a nabídnou hned dva koncerty. Ráda bych vás pozvala jménem Městské kultury Jindřichův Hradec na adventní koncerty třeboňských Pišťců do kaple svaté Maří Magdaleny v sobotu 10. prosince od 16 nebo 19 hodin. Tyto adventní koncerty jistě zpříjemní předvánoční atmosféru. Původně dětský soubor z obcových fléten třeboňský Pišťci založila v roce 1974 učitelka Milena Šimečková. Od roku 1975 jej dodnes vede s manželem Václavem Šimečkem, s níž vychovali desítky hráčů a upravili rozsáhlý multižánrový repertoár. Třeboňský Pišťci absolvovali v průběhu let více než 1100 koncertů doma i v zahraničí. Nahráli 5 CD desek, koncertní DVD. Natáčeli často v Českém rozhlase a v České televizi. Vstupenky v pokladně Kulturního domu Střelnice a na www.kultura.cz. Tradiční řemesla opanují prostory Muzea fotografie a moderních obrazových médií. Třetí adventní víkend nabídne v muzeu, ale taky jarmark, dílny nebo tematické focení. Ráda bych pozvala návštěvníky do Muzea fotografie a moderních obrazových médií na adventní víkend, který jsme připravili ve spolupráci s městem, konkrétně s odborem kanceláře starosty na 10. a 11. prosince od 10 do 17 hodin po oba dva dny. Návštěvníci budou mít možnost zakoupit si rukodělné výrobky, ale hlavně budou mít možnost navštívit řadu tvořivých dílen a uvidět řemeslníky při práci, jako je například sklář, kovář, košíkář, malba na keramiku, výroba dřevorytu a řada dalších řemesel. Samozřejmostí bude možnost vyrobit si vlastní vánoční dárek, který si každý bude moci z muzea odnést. Součástí adventního víkendu bude již tradiční focení v historických kostýmech, na které se mohou návštěvníci objednat u nás v Muzeu fotografie. Výstavu věnovanou česko-rakouské kuchyni nachystalo Muzeum Jindřichohradecká v galerijní síni na Balbínově náměstí. Až do 6. ledna si tu návštěvníci budou moci dozvědět o tom, jak náš český jídelníček ovlivnil recepty z rakousko-uherské Vídně. A naopak, která česká jídla dodnes znají v sousedním Rakousku. Nádobí, kuchařky a hlavně recepty. Všechno navíc věnované tomu, jak se v novodobé historii vzájemně ovlivňovala česká a vídeňská kuchyně. Právě to je tématem aktuální výstavy, která na své návštěvníky čeká v expoziční síni Muzea Jindřichohradecká na Balbínově náměstí. Vídeňská kuchyně je taková specifická v tom, že se v ní střetly všechny možné vlivy, ať to byly maďarské vlivy, české vlivy, moravské vlivy, bylo to tím, že jsme byli rakousko-uherská monarchie, tak právě všechny tyhle ty vlivy se objevily tady na naší výstavě.
Velkou zajímavostí je to, co se k nám dostalo z Vídně, to, co máme vlastně na talíři do dneška, a naopak, co my jsme do té vídeňské kuchyně donesli. Třeba vídeňská roštěná už podle názvu asi nepřekvapí svým původem. Právě z vídeňské kuchyně k nám ale přišel třeba i císařský trhanec, bábovka a nebo klasický řízek. A bylo to také tím, že jsme byli na spojnici Praha-Vídeň. Často se tady zastavovaly povozy, ti voskové žádali takové ty tradiční vídeňské pochoutky, takže místní restaurace na to konto také vařily vídeňskou kuchyni. No a do vídeňské kuchyně se s pomocí kuchařek a služek dostala česká kuchyně a hlavně to byla kuchyně moučná, takže moučná, sladká především jídla, takže i v takovém jakoby německém přenosu tam najdete lívancen, takže lívance se tam objevily, koláče, české buchty. Nástěnné panely v expozici informují o tom, jak se vztahy mezi českou a rakouskou kuchyní postupně vyvíjely, a to už od 18. století. Svojí roli v míšení receptů sehrálo i to, že mladé české dívky vyrážely za Rakouska-Uherska do Vídně za prací. Popsané jsou na výstavě ale taky konkrétní recepty. Samozřejmě s recepty jsou spojené kuchařské knihy, takže i kuchařské knihy, které byly často psány česko-německy, anebo minimálně ta děvčata, když si zaznamenávaly různé recepty, tak si napsali německý název pod to český postup, tak aby to měli jednodušší. Takže i staré kuchařské knihy, jak ručně psané, tak tištěné, je na výstavě možné zhlédnout. Ve vitrínách ale nechybí ani takové artefakty, jako historické nádobí, formy na bábovky, anebo parní tlakový hrnec. Protože výstava cílí i přímo na Jindřichův Hradec, nechybí tu slavnostní porcelán z místní cukrárny u Albrechtů. A třeba taky informace o tom, jak se kavárenská kultura v našem městě inspirovala právě Vídní. Pro vídeňskou kulturu stravování jsou nezbytné kavárny, takže taková ta typická vídeňská kavárna ze stolečky, s koberci, s kafičkem, tak i v Jindřichově Hradci se objevila kavárenská kultura, ale ta zpočátku vypadala úplně jinak. Bylo to tak, že paní, které bydlely poblíž Kozího plácku, tak napekly velké buchty honzovky, nandali je do pyramidy na talíř, k tomu uvařili velkou konev kávy a kdo šel okolo, tak si mohl koupit buchtu a mohl si nalít tu kávu, tak to byla taková ta kavárenská jindřichohradecká kultura. Výstava s názvem Štrůdl, Cvíboh, Buchtel a Dalken a neb střípky z vídeňské kuchyně v Jindřichově Hradci potrvá ještě do 6. ledna. Na motivy česko-rakouské kuchyně a vzájemného ovlivňování receptů, ale Muzeum Jindřichohradecka navíc chystá ještě vydat speciální kuchařku. Z Jindřichova Hradce Ondřej Alexandr, Kronika. Poslední domácí utkání před zimní přestávkou mají za sebou prvoligové házenkářky z Jindřichova Hradce. Zápas se hráli proti soupeřkám z klubu TJ Jiskra Otrokovice, a to den před prvním adventem. Poslední domácí klání prvoligové házené žen v podzimní části připadlo pro vlajkový kádr jindřichohradecké házené na sobotu 26. listopadu. V 9. kole soutěže přivítali domácí v městské sportovní hale tým z TJ Jiskry Otrokovice. Otrokovice jsou dlouholetý účastník první ligy, potkáváme se s nimi nejen v soutěžích, ale docela často jezdíme do Otrokovic, to jsou jedni z mála, kteří dělají přípravné turnaje, takže se s nimi setkáváme i mimo sezonu v přípravných turnajích, takže víceméně se známe, znají se hráčky navzájem, známe tak trochu svoji hru. Také vzájemně. Taky proto nebyl start utkání rozhodně nijak jednoznačný. Jindřichův Hradec zprvu neproměnil vytvořené šance. Jakmile se ale vajgarské hráčky rozehrály, začaly jim branky vycházet. Holky k tomu přistoupily bojovně, s odhodláním Otrokovice porazit. Takže jsme se pomalu, jako jsme se ujali vedení, nebylo to úplně jednoznačné vedení v první půli, v první poločas skončil 16-14 pro nás, takže ne nějaký jednoznačný výsledek, ale rozhodně jsme hráli tak jako v klidu, v pohodě, na jistotu. Dynamičtější tempo nabral zápas v druhé půlce. Domácí hráčky opět předvedly, že dokážou proměňovat střelecké příležitosti, a to s vervou, na kterou soupeřky z Otrokovic reagovaly ještě bojovnější hrou. Chviličku se to teda zvrtlo až v takovou trošičku tvrdou hru, bylo tam hodně vylučovaných na obou stranách,
My jsme si dokázali nahrát skóre během toho druhého poločasu až asi o 10 branek, takže opravdu už se hrálo tak jako v klidu. Hráli jsme, můžu říct, ne, teď už to můžu říct, hráli jsme na vítězství. Sice v posledních 5 minutách asi jsme dostali ještě asi 2 branky. Konečné skóre ale i tak 36-29 pro Jindřichův Hradec. S dvoubodovým ziskem se teď áčkové hráčky dělí o 4. až 6. místo v tabulce první ligy spolu s Hostivicemi a s Vršovicemi. Před vánoční přestávkou čeká vajgarské házenkářky ještě jeden venkovní zápas. 10. kolo sezony se hrají v Havlíčkově Brodě v sobotu 3. prosince. V tuhle chvíli je to všechno. Já už vám jen popřeju dobré dny a připomenu, že další zpravodajský týdeník naší městské televize pro vás bude připravený k 9. prosinci. Tak na viděnou.